září se dozvěděli, že se ta akce opravdu spustí a vlastně bohužel jsme se to dozvěděli z tiskové zprávy Libereckého kraje, tak jsme samozřejmě burcovali všechny majitele inženýrských sítí. V zásadě všichni o té akci tušili, ale myslím si, že nikdo plně připraven nebyl. Takže jsme v to září všechny zburcovali, téměř všichni napnuli všechny síly, které měli, a je skvělé, že se podařilo a vlastně v zásadě tady všichni udělají to, co je potřeba. Bohužel se opět potvrdila ta jedna výjimka, kterou je ČES, který projektně připraven nebyl a v zásadě nyní ani není. A do toho se ještě dostala ta spor, který řeší celá republika o věcných břemenech. Bohužel díky tomuto problému zřejmě ČES nebude umět v souběhu, tak jako to udělali ostatní sítěři, ty své práce tady provést, a bude se to řešit až následně. Investorem je krajská správa silnic Libereckého kraje, potažmo tedy Liberecký kraj jako majitel. A my jsme od začátku nějakým způsobem spolupracovali, nebo jsme připomínkovali ten projekt. Ona je to vlastně dopravně nejkomplikovanější místo města. A to jsme samozřejmě projektantovi při řešení dopravně inženýrských opatření zdůrazňovali. Na to konto, ač byla původně uvažovaná plná uzavírka, tam projektant navrhl částečnou, po výběru dodavatele bylo jasné, že to na tu částečnou uzavírku provést nepůjde. Proto tady bohužel úplně v projektu nebyly vyřešeny objízdné trasy a řešili jsme to vlastně teď na poslední chvíli. Standardní objízdná trasa je velmi složitá, velmi dlouhá a pro obyčejné občany prostě naprosto využitelná není. To je Jelenice, Nová Paka, Jičín, ta uzavírka může mít nějakých, nebo ta objížďka může mít nějakých 60-80 kilometrů. Takže jsme se snažili najít pomoc zejména pro ty místní, protože tímto se odřízla část města Žižkov a další nemovitosti, které jsou za tratí. A několik těch variant jsme našli, bohužel žádná není tou plnohodnotnou objízdnou trasou a samozřejmě všechny jsou absolutně a bez výjimky a na tom trváme s vyloučením nákladní dopravy, to znamená do 3,5 tuny. Při realizaci vodohospodářských sítí, které začínaly, a sdělovacího kabelu Cetinu, to tady fungovalo na částečnou uzavírku. Ta doprava tady je velmi silná a zejména provoz kamionů a autodopravců je prostě obrovský. Ať jsme s nimi jednali a snažili jsme se najít nějaké alternativy, aby prostě alespoň část doby nejezdili přes Lomnici, tak se nám to nepodařilo a těch kamionů na tom semaforu v tom jednom taktu tady stálo třeba 5 až 6. Dodavatel samozřejmě komunikoval s podnikatele a firmami tady v těch uzavírkách, takže právě třeba ten přechod etap v rámci křižovatky v Nádražní ulici je kvůli firmě Loen Bonar. Samozřejmě je to složité, tady prodejna Coop, nápojka, to mají velmi těžké a snažili jsme se najít nějaké alternativy, uvidíme, jakým způsobem to bude fungovat. A jinak na Lomnicku probíhá ještě několik dalších staveb cizích investorů, zejména Státního pozemkového úřadu, který realizuje opravy zpřístupňovaných komunikací v rámci komplexních pozemkových úprav, a to je jednak na katastru Nové Vsi a jednak bude realizovat zhruba za 14 dní cestu do Nových Dvorů. První, jak jsem říkal, prvním, který tady na tom staveništi působil, byla firma Mizera, stavby z Lomnice nad Popelkou, která vlastně realizovala pro VHS-ku vodohospodářské sítě. Působili tady firma Telspo, Procety na sdělovací kabely, firma Adámek Jaroměř pro plynaře, dnes tady plynaři mají druhou firmu na jejich druhé etapě, firma Ermo. A jak jsem říkal, dodavatelem té komunikace nebo té rekonstrukce komunikace je firma Kolas. Celkově, protože neznám úplně investiční náklady všech těch akcí, tak to odhaduji na nějakých 70 milionů korun. Právě dneska se tady zahajuje po těch předchozích realizacích oprav inženýrských sítí samotná rekonstrukce komunikace. Kraj si za svého dodavatele vybral firmu Kolas. A celé by to mělo být rozděleno na tři etapy. První někde tady od viaduktu a křižovatky Jičín, Nová Paka, Lomnice po křižovatku s ulicí Nádražní. Druhá etapa je potom další úsek do města, to znamená Nádražní a Školní náměstí. A poslední úsek je někde od tohoto místa, co jsme my,
nebo od druhého viaduktu po vlastně hranici obcí Lomnice a Nová Ves. A předmětem té stavby je kompletní rekonstrukce té ulice, to znamená kompletní všech podkladních vrstev a sanace podloží, to znamená na vozovce se vybere všechno do hloubky 90 cm, všechno se musí odvozit a navozit nové štěrky, to znamená, to jsou stovky nákladních aut nejprve pryč a potom znovu zpátky. Celé, každá ta etapa by měla podle stanoviska dodavatele trvat zhruba 1,5 měsíce. Na dokončení stavby nebo na realizaci stavby má firma 150 dní. Tak stojíme na školním náměstí, kde bude ta celá rekonstrukce komunikace končit. V zásadě bude vypadat podobně jako dnes, nicméně tady dojde k drobným úpravám a bude vyčleněn parkovací pruh tady u večerky a dojde ke změnám křižovatek u Automoto a křižovatky té hlavní Naičí na Novou Ves. Na školním náměstí tady bohužel budou muset ještě proběhnout práce na kanalizacích. Realizoval se tady už dvakrát v rámci Čisté jezery a v rámci Komenského ulice. Nicméně při obou těchto stavbách jsme nechtěli zasahovat do té průtahové komunikace, takže tady není dokončeno všechno, co je potřeba, a to by se mělo tedy zvládnout nyní při té uzavírce, tak aby se třeba tahle hlavní ulice už uzavírat nemusela. Slýcháme stesky, že občané jsou špatně informováni a já jim bohužel musím dát za pravdu. Nicméně ty stesky padají úplně nesprávně na naši hlavu. Já jsem naposledy urgoval u krajské správy nějaký informační článek. My se k těm informacím taky dostáváme velmi složitě a to je taková asi aktuální bolest, kterou bychom prostě chtěli vyřešit a trošku napravit. Tak jinak samozřejmě chápeme, že tahle stavba způsobuje komplikace valné většině obyvatel města. Je to prostě nejkomplikovanější místo, ale pojďme to všichni společně vydržet a věříme, že ten závěr na podzim bude stát za to, že komunikace bude plně zrekonstruovaná, všechny sítě v ní budou opraveny a nebude se tady muset dalších x let znovu realizovat nějaké potřebné práce.